můžu vám dnes položit několik osobních otázek? Máš se rád? Z čeho odčítáš vlastní hodnotu? Vážíš si sám sebe? To jsou otázky, které souvisejí s tím, o čem dneska budeme mluvit. Téma se jmenuje Jsme spravedliví nebo hříšníci? A chci vysvětlit, jak to, jak rozumíme Boží spravedlnosti, ovlivňuje náš vztah k Bohu a k sobě samému. Co to je spravedlnost? My jsme zvyklí to brát tak, že spravedlivý je člověk, proti kterému není žádné obvinění. Plníme zákony této země, anebo někdy neplníme, ale nepřijde se na to. A takový člověk vlastně je spravedlivý. Nějakým způsobem vyhovuje. Ale z toho božího pohledu je to složitější, protože ty boží normy jsou jiné než ty lidské normy a tam nevyhovujeme. Jak by se vymezila ta spravedlnost z toho biblického pohledu? Podíváme se do skutků, do 13. kapitoly. Je to 38. a 39. verš. Je to záznam Pavlova kázání v Antiochii Pisidické v Malé Asii. A Pavel tam řekl. Budiž vám tedy známo, muži bratři, že skrze něho, to znamená Ježíše Krista, se vám zvěstuje odpuštění hříchu. Od všeho, od čeho jste nemohli být ospravedlněni v zákoně Mojžíšově, je v něm ospravedlňován každý, kdo věří. Takže když si to propojíme, tak to ospravedlnění je mít odpuštěné hříchy. Takhle jednoduché to je. Ta spravedlnost je spojená s odpuštěnými hříchy. Já mám příběh. Zažil jsem v životě odmítnutí a celé dětství jsem se s tím nějak potkával a potýkal. Když byl jsem milované dítě a opravdu moje rodiče pro mě dělali všechno z lásky a přesto jsem měl pocit, že jsem byl odmítnut. A bylo to, když se mi ani mě nebyly 3 roky, narodila se moje sestra a když jí máma kojila, tak já jsem myslel, že mě přestala mít ráda, když to nebyla pravda. A byl jsem všelijak protivný, nějak jsem vyrušoval, což jsem se dozvěděl potom od mámy. Máma se zamykla v ložnici s tím miminkem a já jsem všelijak rušil, klepal jsem na dveře. Protože jsem byl tak znejistěný v tom, že už nejsem milovaný. A je zvláštní, že to odmítnutí na mě nějak počkalo, když jsem přišel do školy. V první, druhé třídě, tak tam byli asi 2 kluci, kteří mě nějak byli. Musel jsem se s nimi prát o přestávkách, což nebyl pro mě vůbec příjemný způsob, jak ty přestávky trávit. A nebylo to zase dokrvavá, ale bylo to hrozně nepříjemné. Znamenalo to ponížení. A potom jsem přešel na jinou školu, na jazykovku a tam to odmítnutí zase nějak pokračovalo, ale už ne od těch dětí, byl jsem tam od 5. třídy, ale od paní učitelky. Ta paní učitelka věděla, já nejsem to vynikající dítě, které vedla ona v té třídě, ale já jsem přivandrovalec a tudíž jsem horší. A opravdu zažíval jsem těžké věci. Vím, že jsem byl tak nervózní, že jsem si kousal svetr a rozkousal jsem si rukáv. A ona mě zavolala dopředu a před třídou ukazovala Dietrich, si kouše rukáv, Dietrich je mol.
to bylo opravdu velmi těžké. Zase bylo dobré, že ty děti v té třídě mě brali a že to odmítnutí bylo jenom od té paní učitelky. Ještě řeknu jeden příběh. To bylo někdy v 7. třídě, hrál jsem s klukama fotbal a přišel tam nějaký větší kluk, který vlastně si mě vybral mezi těma všema klukama a začal mě ponižovat, trápit. Pamatuju se, že mě nutil smekat do čepice. A ti ostatní kamarádi, kterých bylo třeba 10, tam stáli kolem a kdybychom na něj šli, na toho kluka, tak nemá šanci, ale jenom, že oni mě nechali a nezastali se. Takže to bylo to moje odmítnutí. Jak se s tím vypořádat? Když jsem studoval na vysoké škole, nějak jsem se s tím vypořádal. A sice, že jsem si udělal takovou hradbu kolem sebe, byl jsem ironický, vyhrál jsem každou debatu, jak jsem byl slabší fyzicky, tak to se tam nepočítalo a nějaká ta debatní převaha tam byla. Takže já jsem si udělal, jsem se opevnil a neměl jsem nepřátele, tudíž. Ale taky jsem neměl přátele, protože vlastně jsem byl opevněn. Povím, jak to vlastně souvisí s tou spravedlností. Jsou dva způsoby, jak dosáhnout té spravedlnosti podle Bible, jak o tom mluví Pavel. A já jsem se snažil ve vlastní síle nějak vyhovět, nějak obstát v tom kolektivu. A Pavel v listu Římanům, kde je o té spravedlnosti nejvíc, tak ve 3. kapitole od 21. verše čteme. Nyní je zjevena Boží spravedlnost bez zákona, dosvědčovaná zákonem i proroky. Boží spravedlnost skrze víru Ježíše Krista pro všechny a na všechny ty, kdo věří. Není totiž rozdílu, všichni zřešili a postrádají Boží slávu, ale jsou ospravedlňováni zadarmo jeho milostí skrze vykoupení, které je v Kristu Ježíši. Tuto spravedlnost označuje Pavel jako Boží spravedlnost. Je to spravedlnost, která je nám darována Bohem. My před Bohem neobstojíme, protože jsou tady hříchy a ty hříchy se nedají odmazat. A Bůh dal Ježíše Krista, zaplatil za naše hříchy a my to můžeme jenom přijmout jako dar. Boží spravedlnost je dar. Druhá cesta, jak získat spravedlnost podle Bible, ta je... Proto jsme taky na tomto místě. Ta je dána dodržováním Mojžíšova zákona. Tady na Šbitově v Uříně vsi, jako na stovkách dalších židovských šbitovů v naší zemi, odpočívají lidé, kteří věřili Mojžíšovu zákonu a snažili se dosáhnout toho ospravedlnění na základě dodržování ustanovení toho zákona. A Pavel k tomu píše. Ze skutků zákona, rozumějí Mojžíšova zákona, nebude před Bohem ospravedlněn žádný člověk. Proč? Ten zákon dal Bůh a ten zákon je dokonalý a ukazuje nám Boží povahu. Mám obrovskou úctu k těm lidem, kteří věřili stejnému Bohu jako já. Ten Mojžíšův zákon obsahuje, jak rabíni vypočetli, 613 příkazů a ustanovení. A stačí jeden z nich neuposlechnout a už vlastně jsme neuposlechli celý zákon.
A ten Mojžíšův zákon ustanovuje taky, jak přines Bohu smíření za hříchy, to jsou oběti zvířecí, a ty se mohou přinášet v jeruzalémském chrámu. Když přišel Ježíš a formuloval to apoštol Pavel, tak vlastně tento způsob dosažení spravedlnosti byl zneplatněn. Bylo to strašně těžké to dodržet a ještě k tomu za krátko, za 40 let nebo za 30 let potom, co Ježíš zemřel a byl vzkříšen, tak ten chrám byl zničen a tudíž už není možné přinést tu oběť za hřích, protože podle Tory, podle Mojžíšova zákona, to bylo lze jenom v tom Jeruzalémě, jenom v tom chrámu. A kromě toho, jak Pavel píše, pro řadu hříchů, za které zaplatil Ježíš, tak neexistuje to ospravedlnění, ani kdyby ten chrám stál. Takže to je zvláštní situace. Když toto říkám, tak to neznamená, že se dívám zpátky na Mojžíšův zákon, naopak. Mojžíšův zákon je Boží slovo, velmi rád ho čtu a už v době toho starého zákona přišel David 1000 let před Ježíšem s tou Pavlem popisovanou cestou k tomu uspravedlnění, skrze přijetí Božího odpuštění. Takže vlastně tam to už bylo v tom starém zákoně, jenom ještě nebylo vlastně, nešlo pochopit, proč to je. A proč je to ospravedlnění v tom přijetí odpuštění, protože Ježíš zaplatil za ty hříchy. Ježíš byl tou obětí. A v Mojžíšově zákoně byly předepsány oběti, ale Ježíš přinesl tu oběť za všechny hříchy jednou provždy a proto už není potřeba přinášet ty oběti, ale jenom věřit, že jsme tu spravedlnost dostali. Když jsem uvěřil, tak jsem tohleto pochopil, že Ježíš zemřel za moje hříchy, ale pořád nějakým způsobem to nepůsobilo v tom mém životě a nemělo to vliv na to moje sebehodnocení nebo sebepřijetí. A trvalo to nějakou dobu. Pamatuju se na takový zvláštní moment. Díval jsem se na svého syna v postýlce, když spal, a věděl jsem, líbí se mi takový, jaký je, miluji ho takového, jaký je, přijímám ho takového, jaký ještě neumí mluvit, neumí se vysmrkat, ale to mě nevadí. Beru ho, protože je to můj syn. A teď se mi to propojilo a vzpomněl jsem si na nějakou fotografii, kde jsem vypadal podobně a ve stejném věku jsem byl jako můj syn. A viděl jsem, že Bůh mě viděl v té době, že ten jeho pohled na mě byl stejný jako ten můj pohled na mého syna. Že mě přijal. Že mě přijal za syna díky Ježíšovi a že na mě nevidí žádnou vadu. Od té doby to v sobě nosím a vím, že jsem přijatý a to trápení, co jsem měl v těch vztazích a v tom, že když ti lidé na mě byli, když mě odmítali, tak to prostě je smířeno, nezapomenuto, ale úplně smířeno. Takže takový je Bůh a to jsem přijal pro sebe a z toho vlastně žiju dneska. Znova osobní otázka. V čem je tvoje hodnota? Je to proto, že jsi měl úspěch, že jsi něčeho dosáhl? Je to proto, že si tě druzí lidé váží, že tě mají rádi? Že si tě cení? To by nebyl dobrý základ pro zdravé sebevědomí. Protože může přijít neúspěšné období. Může přijít období, kdy se lidé obrátí k tobě zády. A pokud to
tu svou hodnotu čerpáš z těchto věcí, tak v tom není žádná záruka. Ale hodnota tvoje, hodnota každého člověka je v tom, že ho stvořil Bůh. To je úžasná věc. Jsme jedineční. Každý člověk je jedinečný. Nikdo není jako ty. Máme různá obdarování, ale právě, že nikdo není takový jako ty. A Bůh to vidí. Stvoří tě přesně takového, jakého tě chtěl mít. A nikdo nemůže nahradit tvoje místo v té jeho lásce. Takže pokud ho neznáš, odmítáš, jdeš směrem od něj, tak on se s tím nesmíří a on tě, si tě pořád cení, protože ví, co do tebe vložil, ví, proč tě stvořil. A to, jak jsme byli stvořeni, tenhle ten boží dar, ten boží obraz, který byl do nás vložen, tak jsme pokazili tím, jak jsme žili svými hříchy. A tady je druhý důvod naší obrovské ceny, a sice, že Bůh dal za nás svého syna. Takže pro něj máme hodnotu, ten náš návrat, to, aby nás přijal, toho stálo život jeho syna. Tak obrovskou hodnotu máme. A pokud z toho vycházíme, tak se nepohneme. Neovlivní nás vnější věci. Krásný verš je v 5. kapitole listu Římanům. Římanům 5.17. Ti, kteří přijímají hojnost milosti a dar spravedlnosti, budou vládnout v životě skrze toho jednoho Ježíše Krista. To je velmi silný rok, vládnout v životě. Některé Bible tam doplňují, budou vládnout v životě věčné, některé překlady. Ale to v té Bibli skutečně není. A je to tak silný výrok. Co to znamená vládnout v životě? Přicházejí různé okolnosti, některé nepříznivé, ale nás to neotřese, protože my kotvíme v té boží lásce a v tom dokonalém božím přijetí. Tato spravedlnost je základem pro naše přistupování k Bohu. Máme očištěné svědomí. V listu Židům je o té spravedlnosti také hodně a ve 14. verši 9. kapitoly se píše: krev Ježíše Krista očistí naše svědomí od mrtvých skutků k službě živému Bohu. Nezatěžujeme se tím, co bylo, protože Ježíš za nás zemřel. A to, co jsme dělali špatného, je stranou a teď stojíme před Bohem a můžeme mu sloužit s čistým svědomím. To je jedna z klíčových věcí skutečného křesťanství. Křesťan potřebuje žít s čistým svědomím. Křesťanství je bezpečí před Bohem. A čisté svědomí, ale ne kvůli tomu, že jsem se polepšil, že jsem se vylepšil, že jsem se změnil, ale kvůli tomu, že Ježíš za mě zaplatil a že ta dokonalá oběť za moje hříchy byla položena. Ta spravedlnost znamená radost. Můžeme se podívat zase do žalmů. Odpuštění hříchů, tak jak jsem říkal, že o něm mluví David, je krásně popsáno ve 103. žalmu od 10. verše. Nenakládá s námi podle našich nepravostí, neodplací nám podle našich provinění. Vždyť tak vysoko, jako jsou nebesa nad zemí, tak mocné je jeho milosrdenství nad těmi, kdo se ho bojí. Jak daleko je východ od západu, tak od nás vzdálil naše přestoupení. To jsou silné básnické výroky. Jde tam o nějakou vzdálenost. Ale jak vysoko jsou nebesa nad zemí? Nejsilnějším laserem, kdybyste měřili, tak prostě se nedostanete na ten konec.
Takže tak vysoko je to, tak obrovské je to milosrdenství. A jak daleko je východ od západu? Když bychom od východu běželi na západ, tak kolik kilometrů to bude, abychom tam na ten západ doběhli? Běhali bychom pořád kolem země koule. Protože ten východ od západu, ta vzdálenost se nedá vůbec změřit. A to je ten boží obraz. A Bůh říká, tak jak je nedostižně vzdálený ten východ od západu, tak takovým způsobem Bůh vzdálel od nás naše hříchy. Pár důsledků přijetí spravedlnosti vírou. Znamená to vysvobození od strachu. Je takový povedený verš v přísloví 28.1. Ničema utíká, ačkoliv ho nikdo nehoní, ale spravedlivý si je jistý jako mladý lev. Jsou mnozí odvážní lidé, ale tady je jediný základ skutečné odvahy. Že mám krytá záda tou boží spravedlností a tím božím odpuštěním. Další důsledek toho našeho přijetí spravedlnosti je zdraví. To ještě bych zmínil. Najdeme to v 92. žalmu. Spravedlivý pokvete jako palma, bude růst jako cedr na Libanonu. Jsou zasazeni v domě Hospodinově, kvetou na nádvořích našeho Boha. To znamená boží přítomnost vlastně, ta nádvoří. I v šedinách budou plodní, budou zdatní a svěží, aby zvěstovali, že Hospodin má skála, je přímý a není v něm podlost. A jsou také další verše v písmu, kde ta spravedlnost se projevuje životem a zdravím. Hodně jsem mluvil o tom odmítnutí a sebepřijetí. A to je klíčové pro to poznání Boha, to jeho přijetí. Z toho vychází křesťanský život. Naše hodnota je daná Bohem tím, že nás stvořil a tím, že nám odpustil v Kristu. Když se podíváme do Matoušova evangelia, tam je to v závěru Matoušova evangelia, je to shrnuto. 27. kapitola, 45. a 46. verš. Je to popis ukřižování, jak to popisuje Matouš. Od 6. hodiny nastala tma po celé zemi až do hodiny 9. Kolem 9. hodiny zvolal Ježíš silným hlasem. Eli, Eli, lema sabachtani, to jest, Bože můj, proč jsi mě opustil? Tady v téhleté chvíli Ježíš prožil to, co my jsme prožívali v těch momentech odmítnutí. Ježíš, pro kterého bylo životním posláním, životní náplní, spojení s Otcem, měl ho neustále, tak najednou v tomto momentě pod tou mocí temnoty, která na něj dopadla, mocí našeho hříchu destruktivní, tak najednou ztrácí to spojení s Otcem a přestává cítit to, že je Božím synem. Není tam Otče můj, Otče můj, jak by bylo všude jinde, když Ježíš mluvil o Bohu. A najednou je tam Bože můj. A tohle to je ten moment, kdy Bůh v této chvíli ztrácí kontakt s Ježíšem a přijímá nás za své syny a dcery. Tady v téhleté chvíli se to stalo. Jestli chcete, tak můžete opakovat moji modlitbu po mně. Pane Bože, děkuji ti za to, že jsi dal Ježíše za mě. Děkuji ti za to, že on prožil odmítnutí a
abych já mohl prožít tvoje přijetí. Děkuji ti za to, že mě přijímáš za syna nebo za dceru. Děkuji ti za tvou lásku. Děkuji ti za tvoje odpuštění. Amen.